kamarádi zlatý, tak mě tady máte zas. Někteří z vás víte, že sbírám a vyhledávám starý recepty, starý jídelní lístky a samozřejmě starý kuchařky. Ono je totiž neuvěřitelně zajímavý vědět, jak k jídlu přistupovaly naše babičky, prababičky a jejich prababičky. No zkrátka říkám vám, je to fascinující dobrodružství. Na to vemte jet. Pavor rodovský z Hustířan. Alchymista na dvoře císaře Rudolfa II., ale především autor jedný ze tří nejstarších dochovaných česky tištěných kuchařek. Paznech ty medvědí. A usekaj pazoury a zastav je v čistý vodě až u vrou. Bobrový ocas. Veveřice. To je beberka. Já už jsem, kluci a holky, jedl xantanovou gumu a nejlacenější párky a žrádlo pro psy, ale beberky ty jsem teda fakt ještě nejet. Pojďme si uvařit beberku. Vítejte. Tak tohle je moje tajná laboratoř. Tak tady budu moct vařit všechny ty experimenty napříč naší kulinářskou historií. Ono totiž dobře vařit se dá, kamarádi zlatý, úplně všude. Teď už jenom sehnat hlavní ingredience. Veverka obecná je ve většině států Evropy chráněným druhem. V České republice je podle vyhlášky 395/1992 sbírky prohlášena za zvláště ohrožený druh a její lov je zakázán. Porušení se trestá odnětím svobody až na 2 roky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, chtěla jsem se zeptat. Já scháním veverku. Já bych si od vás chtěla koupit veverku. Na natáčení. My vám ji asi nebudeme moc vrátit. No, my ji chceme uvařit. No já si nedělám legraci. Takže nemáte žádnou volnou veverku, kterou byste mohli postrádat. Haló? No, tak je evidentní, že sehnat legálně v téhle zemi veverku k jídlu je prakticky nemožný. Já ale vím o místě, kde nám ji nejen prodají, ale ještě naporcujou. Právě tady, v hrabství Suffolk ve Spojeném království, což je veverčí ráj, legální veverčí ráj. Oni je tady dlabou, ať už v jakýmsi veverčím guláši, Brunswick stew, anebo je šoubnou jen tak na grill, barbecue veverčí. Proč ne? Tohle je to místo, kde mi prodají veverky. Teda aspoň doufám. Oh. Is there any hunting season for the squirrels? No, squirrels are hunted all year round. Mainly the biggest time of the year is spring and autumn, because squirrels in the spring and autumn are very hungry and very easy to track. Actually, how to hunt the squirrel? How is it going? They're set with traps which are up the side of the tree where they're baited, so a squirrel will go up the tree. So you have to climb to the trees? They're sort of low-level traps. Okay, actually, how many squirrels do you sell per year, let's say? We sell in fur and skin squirrel, probably 3,000. Mainly to restaurants or to? Restaurants or to the end consumer, mainly. May have a choice? Absolutely. Which ones would you like? This one is beautiful. Yeah, sure. I'll take like, I don't know, 6-8. Six, eight, yeah, no problem. And you know what? How much I will pay for? These are £5 each. Good deal. Okay, let's pack them. Okay, great. Thank you. Thanks, Paul. You're welcome. Can I take it?
on the plane with me? Absolutely, yeah, no problem. Tak jedeme na letiště. Tak se nám narodil takový malinký problém, kluci a holky, protože letecká společnost mi právě sdělila, že nepřevážej mrtvoly zvířat. Když to nejde horem, tak to vezmeme autem, no. Tak veverku máme. Veverka je zvěřina, že jo? No, takže potřebujeme nějakého experta na zvěřinu. Já už vím. To vážně přivez. Jo, přivez. Ne, ne. Jo, jo, dívej. Mazlíci. Dobrý. Podrž mě. Se šípkou nebo se zelím? Kde pak, Pavle? Tentokrát to chci uvařit absolutně přesně, jak to dělali naši předkové. Poslouchej. Veveřice, takto strojeny býti, mají vytáhna je a vykuchaj a vymej čistě a zastav je. Ještě číst, teď je to staročeština nějaká. No, tak jasně jsem Mickey Mouse, ale když si náhodou nevím rady, tak mám úžasného přítele. Jemu dali jméno docent, doktor Martin Franz. Jo? To je největší machr na historii kulinařiny vůbec, ale já mu jen tak familiárně říkám docent jídlo. Docente, my tady hodláme uvařit veverky. Nejsme úplný blázni, ne? Veverka se v minulosti v celku běžně konzumovala. Ve středověku, v renesanci. A konzumovala ji jak chudina, tak i šlechta. Možná spíš šlechta, protože konec konců šlo o zvěřinu. A zvěřina, on na zvěřinu, byl výsadou právě aristokratů. A veverky se pak připravovaly i s luxusními ingrediencemi, například s exotickým kořením. Takže se pak jednalo o vysloveně přepichové jídlo. Vytáhna je a vykuchaj a vymej čistě. To znamená, nejdřív asi stáhneš, ne? Drž. A zastav je v hovězí polévce nevelmi slané. Takže uvařím silným hovězím vývarem. Jsou tam. Jak dlouho je budeme vařit? Až budou měkký. A když uvrou, uděláš na ně žlutou jíchu nebo chceš-li černou? To je pěkný, ale co je to ta jícha? Jícha v češtině, stejně jako v dalších slovanských jazycích, znamená jediné – hustou omáčku. Ale tady se jedná o žlutou nebo o černou jíchu. A to jenom dokládá, jakou roli hrály v renesanční gastronomii barvy. Taková ta šedivost, tlumené tóny, to bylo určeno spíše pro podané. Ale šlechta nebo dokonce panovník, ty museli vynikat jásavými, co nejdivočejšími barvami. Ale za mě žlutou. No víš co, pojďme uvařit v obě, jo? Poslouchej, žlutou jíchu, tak to máš dělati. Odpec játřičky slepičí. Moment. Tak, tady mám jedny jatýrka. Tak. Prosím tě, opovaž se tam dát ty kuřecí játra. Kuřata tehdy byla mnohem menší, než jsou dnes. Píšou slepičí, dej tam slepičí. Prosím tě, to tam budeš dávat játra z brojlerů. A kde já teďko seženu slepičí játra?
a usuš topénko nebo dvě z chleba. V 16. století se pekly nejrůznější druhy chleba, ale my jsme v Nobel kuchyni, tak by to mohlo být nějaký bílý chléb. A stluč to v moždíři a rozpust hovězí polévkou. Okořeň pepřem, zázvorem a muškátovým květem. Nemůžu pokračovat? Necháme to trochu provazit. A protáhni čistě. Protáhni čistě znamená proceď. Nevoní to blbě. A daj do té jichy veveřice. Můžu kofi? Malinko. Kráso. Tak to je fičák. Tak, vymazlíme tu černou jichu, jo? Vezmi švestek. Šup do hmoždíře. Usuš topenku z režného chleba, to máme. Okořeň pepřem. Hřebíčky a zázvorem. A bacha. A trochu šafránem. Tolik? Smyš s octem. Hele, a smyš s vodou. Kde máme vodu? Ale vodu ne. Dej vývar. Vývar? Tady píšou vodu. Dobře. Jediná výjimka, kterou tady budu dneska dělat. Dám ti tam tenhle ten veveřičkový vývar, jo? Kolik, Pavle? Ještě stačí. Daj ty švestky s topenkami tam, ať rozebrou. Vaříme, bubláme. A potom protáhni skrze hartoch. Hartoch je hadr. Jo, ale já nemám hadr. Vem to, ceník. Snad nám dějiny odpustí, že to necedíme přes hartoch. Až to docedíš, tak tady píšou, dajš do ní veveřice. Tak já do ní dámš veveřici. Nevoní to věru zle, pane Mencle. A svrchu dají smažená jablka, to je stejně jako u tý žlutýchy. Uděláme dohromady jablka a jdeme dlovat. Tak to nám vyšlo trochu hnědší, než by odpovídalo tomu pojmu žlutá jícha. Popravdě řečeno, ono to zřejmě v praxi tak často dopadalo. Ono by se to dalo vylepšit jedině za cenu toho, že by se tam toho koření, zázvoru, ale hlavně šafránu muselo nacpat obrovské množství. A navíc si musíme uvědomit, že naše představy o jasných barvách jsou trochu formovány tím, že žijeme ve světě syntetických jásavých barev, takže nám všechny ty barvy, které se docilovaly přírodním způsobem, se vždycky budou zdát málo jásavé. Pavle, co říkáš mý experimentální horovní síň? Hele, a ten výhled na rybník. A poslední věta tohle vzácného receptu, Pavle, zní: a jestli vhod osoleno? Yes. Já nevím, čím se jedí veverky, ale já to takhle vezmu rukou. Tak to je. To není blbý. To je raketa. Tak tohle jsem teda nečekal. Je to trošku obíračka, ale
A musím říct, že teda naši přeci kamaráde nebyli vůbec blbí. Co tomu říkáš? Ale za mě světlá jícha, super, tam bych nedělal nic. Do té tmavý, trošku bych tam dal nějaký tuning. Zkusil bych. Co myslíš? Třeba ty třešně. No ale ono na švestičkách, víš, možná trošku portskýho tam přilej. Ale vůbec tam nedávají cukr. Vůbec tam nebyl cukr. Že ne? Dal bych malinko cukru, ten to vytáhne ty chutě. Ale s těma jabkama to sedí úplně super. Super udělaný základ, dobrý recept. Jo, jenom trošku bychom ho měli převíst do dnešní doby. Blbá topinka, viď? Trochu vývaru, ty vole, a veverka. Co jsme vlastně dneska zjistili? Za prvý, že naši předci uměli perfektně připravit takový zvířátko, jako je veverka. Chutná někde mezi králíkem a volně běhajícím kuřetem. Spíš ke kuřeti. Ale to, co mě fakt dostalo do kolen, že omáčky, které jsme dneska připravovali podle staletí starých receptů, fungujou neuvěřitelně. Technika hmoždíř. 3-4 ingredience a spadla mi brada. Na veverku se žlutou omáčkou budete potřebovat jednu vykuchenou veverku, kterou povaříte v hovězím vývaru. Ve hmoždíře rozlučete osmažená slepičí játra a pár topinek z bílého chleba. Zalijete vývarem, provaříte, ochutíte solí, pepřem, zázvorem a muškátovým květem a obložíte restovanými jablky. Černá omáčka se připraví podobně. Do hmoždíře jen přijdou sušené švestky a žitná topinka. Kořeníme pak solí, pepřem, hřebíčkem, zázvorem a šafránem. Podrobný recept najdete v popisku pod videem. Kamarádi zlatý, možná teďko někteří z vás budete kroutit hlavou, čeho jste to vlastně byli svědky. Koulíte očima a nevěříte tomu. Ale co chcete, no tak je to součást naší kulinářské historie. Proti tomu žádná. My si pár takovýhle příkladů v tomhle seriálu ukážeme. Ryba bez vody může být i při životě udržena i po několik dní. Namočíme buď chlebovou kůrku nebo housku v kořalce, nacpeme ji rybě do huby a ještě trochu kořalky přilejeme. Pak obalíme rybu do slámy, sena nebo vlhkého plátna a dáme ji do chladu. Tak lze ryby přenášeti a převážeti na velikou dálku. Tak tohle chci zkusit.